Dobrý den, vítejte na tiskové konferenci před zahájením jarní části Fortuna Národní ligy. A vítám tady sportovního ředitele Jiřího Sabou, hlavního trenéra Zdenka Prtělu a hráče Adama Vlkanovu a Jakuba Radu. Dobrý den. Dovolte mi, abych zahájil tiskovou konferenci tím, že poprosím trenéra o zhodnocení zimní přípravy, aby řekl, jak vlastně jsme připraveni na jaro. Tak vzhledem k tomu, že letos ta zima nebyla tak krutá, jak že by po minulý roky byla, ale byli jsme zvyklí na to, že někdy ten sníh nás překvapil nějakým tréninkovým procesu, tak kromě toho kondičního soustředění ve Špindlu jsme vlastně splnili úplně všechno, co jsme si naplánovali. Odehrali jsme v úvodu ty zimní přípravy typ Sport Cup, kde jsme měli prostor na to vyzkoušet mladí dorostence, kluky z Bčka, takže ty sestavy se hodně rotovaly. Každopádně byla to výborná příležitost si vyzkoušet nějaké jiné rozestavení, nějaké jiné herní styly. A i když ty výsledky nebyly pro nás příznivé, tak každý zápas mi dal hodně informací, s kterými jsme pak následně v tom tréninkovém procesu pracovali. Jsem rád, že kluci hlavně v posledních dvou utkáních ty přípravy se z těch individuálních chyb poučili a někdy učil se ty prostředky, takže jsme už předešli nějakým zbytečným gólům a věřím, že ty poslední dva výkony, potažmo výsledky, nám dodali sebevědomí, které určitě budeme potřebovat v tom úvodu jarní části soutěže, takže z mé strany spokojenost a z těch porážek je důležité se poučit, ale už se o tom nechci vůbec bavit, protože to už je za náma. Jsem rád, že i zdravotní stav hráčů, hlavně co se týče Prochyho a Katyho, se vyvíjí, takže to otázka dvou, třech týdnů, kdy minimálně Prochy by měl být připravený být znovu plnohodnotným členem tady toho týmu a všichni se těšíme na to, až to vypukne, takže z mojej strany jsme v té přípravě splnili to, co jsme si vlastně představili. Děkuju, poprosím Jirku, došlo k nějakým změnám v kádru, tak jenom jestli bys mohl říct, jak jsme teď spokojení se složením týmu? Tak to ukáže teď ta jarní část, samozřejmě nějaký pohyb v kádru byl, odešla nám zkušenost hráči, který z nějakého důvodu tady co nechtěli být, nebo to jejich vytížení už nebylo takový a chtěli odejít, takže odešel Milan Černý, odešel Honza Kvída, odešel Miloš Koupeční v té přípravě, protože proto, na to byl prostor, jsme dali tentokrát velký prostor nad našim marináčům, jak klukům z Bčka, tak dali jsme si i kluky z 19. To znamená, že nechtěli jsme cestou úplně nějakých teď velikých změn v tom kádru. Ten kádr si myslím, že je ustálený, že postupně se doplňuje, že v mých očích ten kádr má sílu, má kvalitu. To znamená, přivedli jsme hráče znovu do toho našeho celého soukolí a systému, který si myslím, že nám můžou pomoct. A to znamená, že přišel Honza Mejdr, přišel na poslední chvíli Kuba Rada. V kádru jsou dneska Kosař z 19 a Denis Anko. Uvidíme, ten kádr teď nějak poskládaný a v tomhle složení jdeme do jarní části. Děkuju. Adame, jak jsi prožil zimní přípravu a jak jsi připravil na jaro? Tak zimní přípravu musím říct, že tahle teďka po pár letech byla taková, že jsem ji absolvoval celou. Nebyly tam žádný zranění, žádný týdenní třeba nějaký odpočinky kvůli nějakému zdravotnímu stavu třeba ze zápasu nebo tak, takže po téhle stránce jsem spokojený a myslím si, že jsme udělali, co jsme měli. Naběhali jsme, u většiny vidím, že se kluci cítí dobře, jsou naběhaný, takže já věřím, že to teďka přeneseme do těch zápasů a tam to ukážeme. Děkuju. A Kubo, ty jsi přišel na poslední chvíli, jak ses tady etabloval a jak se ti tady líbí? Jo, tak bylo to takový rychlý. Etabloval jsem se dobře a líbí se mi tady, no, takže bych k tomu řekl asi takhle. Děkuju.
A teď dávám prostor pro vaše otázky. A ještě bych doplnil, doplnil jsem na Honzu Krále, příchod směrem do týmu, to by určitě on neodpustil, protože to bylo taky posila, který jsme pracovali vyšší dobu. A to jsem nezmínil tady, takže to doplňuji. Děkuju. Prostor pro vaše otázky. Tak. Já bych se zeptal, no, výchozí pozice je taková, jaká je, je to výhoda, nevýhoda, mám pocit takový závětří, ale na dostřel. Takže jak tohle to vidíte, v podstatě jak hráč, jak trenéři nebo vedení klubu a čem to má směřovat? Tak chceme být čelmi, kteří budou lovit, protože nejenom ta historie klubu, o který se tady neustále bavíme, nás opravňuje k tomu, aby jsme měli, nechci říct ty nejvyšší ambice, ale ambice, které tenhle tým má, to znamená být ve vrchních patrech a dokud nám budou nejenom síly stačit, ale samozřejmě bude hodně vlivu, který budou mít pak rozhodující faktor v tom, jak budeme úspěšní, to znamená zdravotní stav, herní forma, ale jsem rád, že v tom posledním podzimním utkání na Dukle jsme se znova těm minimálně barážovým místám přiblížili a nechceme se vzdát a jsme si vědomi toho, že každý soupeř, s kterým budeme hrát, bude motivovaný nás minimálně potrápit, potom se už bavíme čím víc, tím důrazněji. Takže nezříkáme se toho, že jsme jedním z adeptů minimálně na tu baráž. Tohle je naším cílem, si dovolím říct, protože máme si klást určitý cíle a nechci lítat někde zase v nereálných představách, ale i to doplnění kádru si myslím, že je směrem veřejnosti a i k našim konkurentům, že jsme nebyli uspokojeni s tím, co jsme, nechci říct, na podzim předváděli, ale určitě víme sami, kde nás tlačí buta, proto jsem rád za každého hráče, který jsem přišel a jsem si vědomý i těch dalších klubů, ať je to Viktorka, Žižkov, Ústí, Brno, Jihlava, všichni jsou připraveni tu jarní část zvládat a bude to o tom, jak se na každý zápas koncentrujeme, jak budeme plnit určitý zásady, z kterých se pak vychází k tomu konečnému výsledku. Takže prioritně nás momentálně zajímá Líšeň a budeme tvrdě za úspěchem. Kluci, chcete to někdo padit? Jak cítí kabina vlastně? Nějaký cíle nebo ambice pro Aero? Tak já si myslím, že když se naposled postupovalo, tak jsme taky byli někde třetí, čtvrtý a taky jsme šli ze zadních pozic, měli jsme ztrátu snad 7 bodů na Znojmo, takže dokázali jsme to smazat, takže proč bychom teďka při této sezóně to nemohli zopakovat a nemohli jsme to dojet a přejet. Díky. No tak já to beru tak, že na jaře nás čeká 14 těch utkání, nějaký cíle a prognózy. Vždycky jedna věc a realita, pak je ta druhá věc. Mým cílem je to, aby jsme dobře vstoupili do jarní části, protože úvod ročníku soutěžního se nám nepovedl. Jo. My jsme pak vlastně celý podzim doháněli nějakou ztrátu a vlastně posledním zápasem na Dukle jsme se, když jsme se nám podařilo vyhrát, jsme se zase dostali zpátky do té hry o nějaký prostě tady barážní umístění. Takže jako já za mě osobně chci prostě, aby jsme na jaře do těch 14 zápasů do každého šli s tím, že ten zápas chceme vyhrát a aby jsme všichni udělali vždy maximum pro vítězství. Říkám, že je to 14 korálků a pojďme prostě jich navíc co nejvíc a co z toho vyleze a na co to bude potom stačit v konečném součování, tak to se bude vidět. To je můj pohled na tohle. Děkuju. Další dotaz. Radku? Dá se předpokládat, jak to bude vypadat nahoře? Kdo to pravdu byste ty tady vůbec nepadli třeba? Nahoře to vypadá, že ráno mrzne, přes den světí sluníčko, odpoledne prší. My jsme věděli, ale ne, tak já si dovolím říct, že za těch 7 let, co se ty druhé lize pohybují, tak každý tým, který postupoval, tak měl nějaký 2-3 nejenom osobnosti lidský, ale i fotbalový. 2-3 rozdílový hráče, který právě v těch
situací, které si to vyžadují, podle toho, jak se vývoj zápasů, jak se ten děj zápasů vyvíjí, tak by měli být ti, kteří ten tým uklidněj nebo zvednou prapor. Takže to mládí je důležitý, co tady je, ale v těchto postupových nebo barážových situacích rozhodují pak i ty zkušenosti, aby se ty mladí měli okolo opřít. Takže to nedávám tu zodpovědnost jen na ty starý, jsme tým, který si myslím hodně poskládaný typologicky, a to nejdůležitější, co je kabina. Duch kabiny je život v kabině, a ten je tady bezproblémový. Že když je důvod si něco vyříkat, tak si to kluci vyříkají, když je důvod se pochválit, tak je tam i pochvala. Takže ta kabina žije, nejsou to při vší úctě ke klukům, když jsem sem přišel, ty duchové, kde ta kabina prostě byla taková jakoby zakletá, a tohle si myslím, že je základní předpoklad k tomu, aby ti kluci vytvořili dobrou partu, a od toho se všechno odvíjí. Tak, a teď jak to dopadne? Mluvím jak politik, ale jak to dopadne, nevím. Jak to dopadne, nevím. Všichni bychom chtěli, aby to dopadlo pro Hradec co nejlíp. A opakuju, přijdou karty, přijdou zranění, přijde prostě možná i výpadek formy, ale my musíme udělat všechno pro to, aby jsme tady tým věcem předcházeli a byli na ně připraveni. Proto i v té přípravě možná opticky to vypadalo, že byla neúspěšná, ale já bych to takhle nehodnotil. Bylo to zase něco, s čím si kluci musí poradit, ať je to krocení emocí, ať je to proměňování šancí, ať jsou to individuální chyby. Takže věřím, že tím lepším jsme si v té přípravě prošli, a je to hodně nějakých informací, s kterými jsme pracovali a budeme pracovat dál. Já jenom možná doplním, vy chcete slyšet nějaké prognózy naše lidi, jako něco tady, jo, ty prognózy, to osobně to nemám moc rád. Já, co říká tady trenér, tak po to se podepisuju, já tomu týmu věřím, ten tým má kvalitu, jo, cítím z toho týmu sílu, ale všechno ukáže prostě až jaro, protože ukázaná platí, tohleto je takový. Předtím už jsme se o tom každý klub tady řešíme, že vlastně to je takový úzoká tlachání. Ale patří k tomu, je to jasný, beru to. Já respektuju tu sílu těch soupeřů. Dneska tam je ta horní šestka, který jsou ty týmy, jsou všechny silní. Jo, já když bych měl konkretizovat, tak za ně jsou velký favorit Pardubice, který vlastně celou přípravu všechno vyhráli, mimo jedný remízy. Brno určitě je taky prostě hodně silný, kvalitní. Jo, takže Dukla, Jihlava, my tam jsme, Viktorka, která teď taky prostě jdou zprávy, jo, takže ty týmy všechny jsou teďkom mají sílu, že já mám pokoru, respekt tím soupeřům, ale prostě říkám jedním dechem, že všechno záleží na nás, na klukách, prostě, který když budeme hrát tak, jak teď už to nějak finalizujeme, a věřím, že jsme teď jakoby už vyladěni na to, že jsme všichni natěšení na neděli, a když prostě k tomu ten přístup a to všechno, co tady vidím a cítím a co tady říká a navážem na ten zápas na tý Dukle, tak věřím tomu, že to já dobře dobrý. Ne, jestli to můžeme přesně potrvat. Já jsem směřoval k tomu, mám pocit, že těch Pečáků to není nic nádama, ale to tam je nějak jakoby víc, jako nahoře, jestli to třeba je výhoda nebo nevýhoda, protože budou hrát mezi sebou, že takhle, když jsou třeba dva jasný favoriti, tak je to takový, k tomu nesměřu. Jestli máte ten pocit, taky by se tam pojili trenéry hodně dlouho. Já si myslím, že to je dobře všeobecné pro lidi, pro kvalitu soutěže, protože je hodně lidí, eventuálně i hráčů, který jakoby druhou ligu si myslí, že to je procházka růžovým sadem. Ono to tak není. Tak jak se bavit o Čefolo, ten, kdo to nezažil, tak si neumí představit, jaký jsou to při vší úctě zase ke všem hráčům jatka. A ta druhá liga je tak fyzicky náročná, že proto i ten třeba 2-3měsíční blok, který byl od toho posledního utkání, je důležité, aby jsme ve zdraví přežili, a jsem rád, protože ti hráči neměli žádné vážnější zranění, a ta soutěž si myslím bude prioritně atraktivná pro lidi, a
i to, že ať je to Kuba, ať je to Haněk z Brna nebo další hráči, kteří vedle sebe mají hráče, kteří se mají od koho učit, tak je pro ty hráče taky vzácný, protože těch osobností nám ubývá a každého hráče bychom si měli vážit a být rádi za to, že může v té druhé lize hrát, protože některý bohužel se stávají pak terčem kritiky a různých nějakých negativních věcí, místo toho, aby jsme si tyhle hráče vážili a obdivovali, co všechno pro český fotbal udělali, tak ne, vždy se to setkává s takovou odezvou. Nejsou to trafikanti, jsou to hráči, kteří jsou plně profesionální a ubejvají a bylo by špatné, aby si řekli, že druhá liga nemá úroveň a budu hrát radši do Rakouska, proto si myslím, že tenhle ročník je extrémně těžký se spoustou manšaftů, který se o ten postup budou chtít pokusit. Na druhou stranu i ty týmy, které budou hrát do záchranu, tak taky posilovali a taky nepřijdou odevzdané na žádné utkání. Takže co zápas, to těžké utkání. A já jsem tady jenom chtěl ten kolegu. Se vrátím k těm Pardubicím, že jste v minulosti řekli, že na tu rivalitu moc nehnete, ale nemotivuje vás to, že Pardubice jsou první, ale dokonce údajně i oslovili hradecký klub, jestli v případě by tady hrát první ligu, nevím, jak to se stranem. Není to pro vás motivace, že by rival mohl postoupit do ligy a hrát tady prostě třeba ligu, když by došlo takové absurdní situaci? Pro mě je motivace každý soupeř. To jste říkal na těch minulých tiskovkách, že Pardubice jsou jeden ze soupeřů, ale přeci jenom tady pro ty Hradečáky, jako ty Pardubice jsou první historický hradecký fotbal je někde dál, tak není to pro vás takový i závazek, je trošku sesadit třeba z té první pozice? A ještě kdyby tady měli hrát třeba? Je to fotbal, fotbal je nevyzpytatelný. Já to budu trošku zacáskou, ale to odlehčíme trošku. Ne, tak já taky rád mluvím s nadsázkou, ale někdy se zatím skrývají konkrétní věci. To, že jsou Pardubice tam, kde jsou, není náhoda. To už jsem říkal xkrát. Není to náhoda, ten klub se koncepčně nějak buduje, potažmo je to tým, který hodně posílil. A jestli někdo bude spochybňovat, že tam mají hodně hráčů na hostování, nebo nemají, to je jejich problém. Oni se rozhodli pro tuhle cestu, jsou úspěšní a my to musíme jenom respektovat. Určitě je to pro nás motivace a že i ten klub, s kterým nikdo nepočítal, najednou se dostal tam, kde je, a to je přesně ta druhá liga, že každý ročník vyletí nějaký klub, který nestupuje do té soutěže jako favorit a letos to ukázali Pardubice. Upletli si na sebe závazek, určitě nepůjdou do těch utkání jako ne favorit, ale teďka je to na nich, ale já z mýho pohledu, to musím říct upřímně, mě Pardubice nezajímají, mě zajímá Hradec. Souhlas, oni mají tam dobrý klima, ten tým je dlouhodobě pospolu, mají to dobře skládaný, jo. Myslím si, že i ten podzim vlastně projeli, že to vlastně nikdo nečekal. Je to náš rival, ale my se chceme koukat na sebe, takže oni jsou v fázi, že chtějí stavit stadion, takže i ty informace, co mám, tak chtějí se prostě pokusit o postup a my jsme v polovině soutěže, takže máme na ně stát 5 bodů, takže budeme chtít ne, ale prostě i ty týmy kolem nás prostě honit a ty body třeba stáhnout. Já bych se řekl, jestli můžu ještě pokračovat, že jste zaznělo tady v stadion. Teď bude nějaký průtahy, já nevím, promítá se to nějak na mužstvo, řešíte to třeba v mužstvu, jako, že ty jsou teďka ty průtahy s tím stadionem, že se to odložilo, nebo má to nějaký vůbec jako tak, to vliv na... Tak samozřejmě ty kluci to vnímají, my tady vedení nějaký jsme o to, aby jsme to tady prostě tu energii nestratili a myslím si, že na ty kluky, co se bavíme, a jsem tady každý den, tak to vliv nemá, prostě ty kluci jsou tady, hrajou za Hradec, jako stadion neřešej prostě a chtějí být úspěšný, takže já věřím to, že to prostě je tady na cestě, jo, že teď byl tady Babiš a i to město prostě garantuje to, že ten stadion se staví, takže všechno je v nějakém běhu a jsem tohle optimista, že ten stadion prostě tady budu. Já bych k tomu zase trošku možná na ulehčení, a když jsem se rozhodl do Hradce, tak jedna z takových pozitivních informací byla, že stadion se bude stavět.
jako když jdou zlatokupově na Aliášku a řeknou jim, je tam zlato a oni po dvou letech zjistí, že tam nic není. Takže v takovéhle fázi, se já teďka nacházím, ale kdo má trpělivost a žije v realitě, tak i na ty Aliášce byly někdy 10 let. Jo? Mě tam se říkalo představenstvo. Takže já si myslím, že my jsme toho si vyslechli hodně, přečetli jsme si hodně a znova se budu opakovat. My můžeme pro to udělat jenom to, že budeme na tenhle stadion svojí hrou a svým přístupem lákat lidi a ty lidi pak si myslím, že by měli být ten největší tlak na to, aby se tohle povedlo. A možná bych byl rád, kdyby se k tomu vyjadřil i Vlčák, protože se 4x nadechal a my jsme mu nedali slovo. Ne, tak já si myslím, že kdo sem přijde nebo kdo tady hraje, tak ví, jak to s tím stadionem je a zase tolik to neřeší, protože ví, že to nějak neovlivní a my už to musíme nechat na nich, my musíme hrát a asi nikdo extra nepočítal s tím, že to hnedka bude. No. My můžeme jenom doufat, že tady ještě budeme hrát na tom stadionu a doufáme, že co nejdřív. Já to jsem tak chtěl říct, na vás hráče to má být, který se tady nejdou, že už jsme tady zažili x hráčů, kteří se těšili na nový stadion, byli kvůli tomu hráci a nakonec odešli, kariéra skončila, nic se neděje, tak jenom, jestli to není demotivující, nebo jak to je. Tak neřekl bych úplně demotivující, ale každý, kdo třeba je z Hradce nebo je tady další dobu, tak by si na tom novém stadionu chtěl zahrát. Nebo to, jestli to bude teď, nebo to bude za 10 let třeba, co se někdo třeba vrátí zpátky. Kubo, jak to vnímáš? Je to hodně podobný dělíčku tady? Tak s tím stářím asi určitě. Ale ne, tak já tady mám hostování 36. dole roku, takže jsem úplně nepočítal, takže od týho toho termínu přesně nestane. Takže já jsem to nějak jako nevyšel.